Tak, dobrý den. Už můj několikátý pokus natočit video. Už se o to snažím od pátku a časově mě to vždycky nějak limituje, nebo do toho něco vstoupí akutního. Tak vás tady vítám. Měli bychom si teda něco říct o tom cvičení a o krční páteři. Ještě trošičku bych si to neodpustila. To je prostě moje. Jo, i když to bude takové jako teoretické, ale musíte to vědět, to je prostě úplně úžasné. Ještě se představím, pro ty, co mě neznají, jsem Petra Kocfeldová, fyzioterapeutka, máma na mateřské, s 3 raráškama, maličky teď má 7 měsíců, konečně začal na 4, tak to mám radost, už čekám, kdy si stoupne. A ve volném čase, nebo tak z profesního hlediska, je to prostě moje a nemůžu si odpustit ještě trošičku i zabývat se tou fyzioterapií. Takže nechci říct, že ve volném čase, to je spíš takové utrhávání se, ale to je to silnější než já. Takže krční páteř je tvořena 7 obratly a to vás zřejmě až tak zajímat nebude. Chtěla bych vám jenom do úvodu říct, jak teď toho, taky bylo toho tolik, něco bylo ve vzduchu, i s děvčaty, co jsme byli na Zoomu, že nějaké byly teď vibrace, tak nevím, jak jste to vypociťovali, nebo nepociťovali. Tak jsem vlastně nevěděla, to tak samo přišlo to téma, vidím, že mám málo baterky, že nevěděla jsem, kde mi hlava stojí, a tak jsem vlastně jakoby takhle na to přišla, až jsem to jako vyslovila. Můžete jakoby cítit, když nevíte, kde vám hlava stojí, jak se vám tady máte jakoby pnutí na zadní straně té krční páteře. Tady jsou takové malé svaly, o tom ještě vám řeknu. A je to jako, že třeba i když jste ve stresu, nebo když jste dlouho u obrazovky, jo, tak si to tady třeba tak jako by chcete masírovat. A v podstatě je to trefné, protože ta hlava stojí na té krční páteři takovým jako specifickým způsobem, protože to kránium muselo se nějak biologicky, to je prostě krásně vymyšlené, nasadit na tu krční páteř. A ta hlava, temenotýl, zakončený je týl takovýma facetama, jak kdyby tady mám takové 2 facety, oni jsou ale oválné, a na prvním krčním obratli, atlas, jsou zase taky z vrchu, jak kdyby ty facety. Takže oni jakoby na sebe tak nasedají. A jo, jak kdyby jsou 2 vedle sebe. A proto říkám, že musíme usadit tu hlavu na krční páteř. Jo, to je ta další rovina, ta spodněná ústní krční rovina, to jsou ty 4 roviny. Jo, co máme, co jsme si říkali, plosky nohou, chodidlo jakoby, jo, pánevní dno, bránice a krční dno, jak kdyby ta krční páteř, tady toto je v podstatě tady ta rovina toho usazení. Takže toto jakoby, já si potřebuju opravdu mít tu hlavu dobře tam nasazenou, protože pokud ji mám vlastně třeba takhle, že, tak v podstatě ta hlava mi tam nesedí. Jo, takže mi to přijde jako takové jako vtipné, jak jsem se k tomu tak jako dostala a jak jsem pak chtěla rozvinout tu myšlenku. Pohyby, které tady jsou možné, tak jsou jak kdyby ty rotační. Jo, tady to je jako pěkný pohyb v tom atlanto-occipitálním skloubení. Říkám to dobře. A potom tam jsou jakoby minimální pohyby jakoby do anteflexe, dopředu, dozadu, do úklonu, to spíš už jakoby v rukou fyzioterapeuta se provádí mobilizace a to už je vedlejší. To by vás až tak nemuselo zajímat úplně, nebudu vás tím zatěžovat, ale důležité je, že tady to přemostění
jak mi to tam jak kdyby nasedá, tak přesto jdou právě, že ty malé svaly. Jsou tam jakoby naskládané přesto, jo. Oni mají takové opravdu maličkaté vlnky, je jich tam jakoby několik na obou stranách, vždycky jakoby i na té levé, pravé a přemostuji to tady, tu oblast. A pokud já mám jakože v tom nějakou, oni mají jakoby za úkol hodně vyvažovat to těžiště té hlavy, protože ten střed té hlavy jakoby má být správně jakoby nasazený, proto, jo, kdybych vydala olovnici v prodloužení ušního boltce, tak mi má procházet jakoby tím středem toho těla. Takže i to těžiště je jakoby v tom centru té hlavy. A pokud já to těžiště jakoby nedržím a jsem takhle, jo, jede mi tady ten hrb vdovský, mám časté migrény, tak ty svaly jsou v napětí, oni musí daleko víc pracovat, jo, a jakoby bolí nás, jo, jsou si to tam takhle jakoby třít, to jak jsem tam uváděla tu akupodložku, jo, nebo si to tady takhle jakoby třu, jde mi to až třeba dolů do těch erektorů, do těch vlastně, už do toho té krční páteře jakoby podélné, jo, ty svaly jsou tady, toto, jo, toto, když si tady třeba mačkáte, jo, a výborný cvik na to, jo, ještě než dojdu k tomu cviku. Tak ale samozřejmě je tam teda to, jak sedím, jak jakoby zase to, co si kolikrát už pořád říkáme, omíláme, jak něco zvedám, ale nejčastěji opravdu to, jak jakoby držím, kojím, jo, nebo pracuju v té pozici, tak vlastně pořád neustále to těžiště přesunu někam jinam a ty svaly už jsou z toho unavené. Oni to pořád chcou držet, ale my to pořád s tím bojujeme, my to pořád nedodržujeme, nemáme tu hlavu nasazenou na tom, jak to má být, na těch facetách, takže ty svaly jsou už unavené. A samozřejmě není to jenom ta fyzická rovina, je to i ta psychosomatická rovina, takže i jakoby to ženy, že ta krční páteř, je tam je tady ta tenze, to napětí, to jsou ty vztahy, kdy my si toho třeba hodně nakládáme, jo, i třeba ty migrény, souvisí to i s těmi hlasivkami, zastřený hlas, kdy něco nechceme říct, nebo máme problém se nějak jakoby prezentovat, ať už vlastně v osobní rovině, ve vztazích, nebo v práci mezi kolegy, můžeme mít ty opakované problémy, jo, je to zase jak kdyby to velké napětí, a je to krásné, jakoby, jak jsem tam uváděla ten příspěvek, jak vidíte ty hlasivky, jak mají stejnou morfologický výzum, jak to pánevní dno. Oni jakoby vyrostli z toho stejného kořene, akorát se jak kdyby pupene, akorát se jakoby rozvíjeli, potom každý šel na jinou stranu, ale jsou jakoby propojené tou páteří. A můžu samozřejmě i tím, jak budu jakože dělat takovou tu relaxaci, já si budu muset tu baterku zapojit. Když si uděláte jako taky to jo, tu meditaci, nebo tady tu řízenou jakoby vokál tady těch hlasivek, tak budete působit i na to pánevní dno, jo, jak je to jakoby krásně všechno spojené, tam je to ale už dobré, jak je to všechno tak krásně spojené, to tělo, jak je chytré, takže můžeme třeba i jakoby to napětí takhle na něho jakoby působit, jo, tím prodýcháváním samozřejmě, protože toto jsou ty pomocné svaly dýchací, kdy já je jakoby, bych jako neměla je zapojovat v klidovém stavu, ale když jsem jakoby v špatném té pozici, tak je vlastně zapojuju, to tělo je zapojuje, nebo když jsem udýchaná, nebo ty astmatici, jo, ty ženy astenické často od toho počítače, jo, takový to držení, takže jakoby zapojuju a ještě víc je přetěžuju, ale to je jako všechno ruku v ruce, stres, jakoby deprese, jo, co bylo dřív, to držení nebo ten to stresové vypětí. Jo, takže tady se vlastně, když šahám ženám dost často, jakoby tady ty skalenové svaly, to jsou tady úplně, když si šahnete na ty klavikuly, tak tady úplně jakoby můžete palpovat úplně na ty klíčky, pardon, tady jsou úplně jako takové snopce, zkuste si na to jakoby šahnout, jo. To tam je jakoby někdy to úplně jako palpuju, úplně jako beton. Jo, takže my bychom to, když budeme jakoby správně mít nasazenou tu hlavu, tak bychom to neměli zapojovat. Jo? A samozřejmě nedílnou součástí té krční páteře je i jakoby to teplo. Já už jsem na to teď přišla za poslední rok, že taky, jo, že potřebuju většinu času mít takhle ten krk
aspoň jakoby, aby mi on neofoukl, protože mi to už jakoby jakým způsobem taky jako nedělá dobře, takže si ho chráním. Jo? Takže pozor na ty z vás, kteří jste někde v práci, třeba u pokladny, nebo máte tam tu klimu, jo, otevřené okno, průvan, ale toto je zase už téma na dlouhé lokty, kdy mi třeba říkají ženský, kolegyně chce mít průvan, chce tam mít tu klimu, nemůže tam dýchat, já to nemůžu mít, jo. A toto si vůbec jako nedovedu představit. Jo, tady toto jako sladit s tím, jakoby s těmi potřebami různými, samozřejmě je to jako pro každého individuální, jo, ale jakoby sladění tady těch potřeb a těch mezilidských vztahů, myslím si, že to dá fušku, takže zase jako jaké máte potřeby. Jo, třeba teď já mám i počítač, zvýšený, mám tady pod tím jakoby knížky, takhle na tu vrstvu, abych jakoby měla tu obrazovku v té úrovni, jo, protože už taky sama vím, že mi to nedělá dobře, když bych hleděla o těch vlastně 20 cm níž, protože to jakoby už dokážu procítit, dokážu to navnímat a chci s tím samozřejmě nějak pracovat, nechci být jenom jako pasivní jakoby příjemce toho, ale chci s tím jakoby taky, jo, takhle pracovat, abych třeba abych tady toto měla v té rovnováze. Takže začneme tím krásným takovým jedním cvikem a to je taková zásuvka přímo vlastně jakoby na ty svaly, tady ty a tady do téhle pozice, říká se tomu jakoby dvojitá brada, takže já si jakoby snažím držet napřímenou tu krční páteř, abych jakoby tam neuhla, jo, abych tam vlastně takhle neuhla, neucouvla. Takže jakoby já držím pevnou základnu a jdu tou bradou takhle dozadu. Jo, ty citlivější z vás dokáží vnímat, že tam jakoby, jak si drží tu ruku, že tam dojde třeba k jednému takové jakoby nianci, k takovému posunu. Jo, a ještě ti citlivější dokáží procítit, že se tam jak kdyby trošičku protáhnou ty svaly. Můžu tam zůstat, nadechnout a ve výdechu jdu ještě trošičku dozadu. Jo, nádech a ve výdechu tam ještě trošičku lehce, to je jenom milimetřík, zatlačím. Snažím se mít uvolněné žvíkací svaly, nezapínám tady toto. Toto taky už jde hodně do napětí, když si šáhnete tady. Tady jsou takové vydatné trigger pointy. U žen můžou být velmi časté. Jo, takže opravdu, nebo i když vidíte sami třeba, že oni dělají dobře žvíkání žvíkaček, jo, nebo skřípáte v noci zubama, jo, nebo to může souviset i s tinnitem, s šuměním v uších, tak si tady zkuste kdyby šahnout. Jo, takže opatrně pozor na to. Tady ten cvik, říkám mu zásuvka. Opravdu to není jakoby jenom, jakoby, že bych opravdu jako někde tam dozadu zajela, ale opravdu mám tu hlavu rovnou. A je to minimální pohyb. Jo. Jakoby jenom tak lehonce to jakoby zastrčím a můžu si tam udělat tu pozizometrickou relaxaci. Tak, takže tohle je jeden takový jakoby základní, ta zásuvka. Samozřejmě bychom během dne měli několikrát za den udělat ten záklonek krásný. To je můj nejoblíbenější cvik, to vždycky vykládám každému v ordinaci, kdo mi tam přijde a tak právě jsem ráda, že si můžu jako takhle prezentovat a potom říct, jo, dívali jste se na to video, jo, protože to je vždycky jako strašně zdlouhavé vysvětlit lidem tu školu zad a to, co musí oni jakoby doma dodržovat. Takže jakoby důležité i v té kanceláři, co 2 hodiny, takhle jakoby zakloním hlavu. Výdech. Jo, nádech. A výdech. A nádech. Až tady. A výdech. Jo, co 2 hodinky. Jo, já jsem sama přišla na to, když jsem začala dělat v práci, po té druhé mateřské, tak mě bylo divné, proč mi pořád jde ten tah do toho levého trapézu. Věděla jsem vždycky, že tam mám jakoby tu dispozici z metody Mojžíšové, že ho mám jakoby zvýšený, ale nikdy mi to nic nedělalo, ale až jsem začala pracovat a začala jsem vlastně 8 hodin denně koukat na ty pacienty tak jakoby dolů na to lůžko. Jo? A cítila jsem vždycky každé 3 týdny, jak se mi to jakoby tady stahuje a říkala jsem,
spání, jako co je, to jsem nikdy jako neměla a vždycky jakoby hledám, co jsem změnila, nebo co jsem udělala na mezilidské vztahy, děti, jo, a pak jsem si říkala, aha, ale teď já celý den jakoby takhle jsem, jo, takže jsem to pak zase začala řešit si i v té ordinaci. Začala jsem, když pracovala jsem vždycky s klientem nad ním, tak jsem si tam tak začala zaklánět tu hlavu pravidelně a pak se mi to jakoby zlepšovalo, nebo jsem i šla do takových pozic, abych tam tak pořád nebyla v tom předklonu, jo. A teď zase jakoby cítím, že s tím maličkým, jo, jak třeba furt kojím, nebo jak se na něho tak dívám, a i nad přebalovákem, tak už zase jakoby cítím, že se mi to jakoby tady, nebo jak začala jsem vysílat, trošičku, tak na vás, tak jakoby cítím tady ty svaly, takže zase s tím pracuju, jo, je dobré třeba i si lehnout na záda, na tu akupodložku, jo, dát si tam to propojení s tou krčně bederní páteří, ty uvolňovací techniky v té pozice vlastně v leže. Jo, vždycky je to jako daleko lepší než v té posturální, ale samozřejmě, když my jsme v práci, musíme dodržovat, nemůžeme si tam někde lehnout a začít tam jakoby dělat něco, tak je toto jakoby ta první záchrana je v tom stoje a v tom sedě, jo, proto vám to ukazuju, ale samozřejmě vždycky je třeba i dobrá velice jako fakt si jenom lehnout na záda, na tu tvrdou podložku, dát si tam nacítění toho těla, zahýbat si tam tou hlavou, zahýbat si tou krční páteří z Feldenkraisovy metody, bederkou a procítit si to propojení, protože to není izolované, když já dělám ten cvik tady v té krční páteři, samozřejmě, že to jde do té bederky, jde to do toho pánevního dna, jo, takže mi tak pracuju i s lidma, kteří jsou akutní, mají třeba akutní potíž v krční páteři, tak nesmíme šahat hned hopnout na ten krk, takže se pracuje s tou bederkou a naopak, jo, kdo zase má třeba ústřel z bederce, tak se zase začne s tou krční páteří a přesto se ovlivňuje jakoby i ta kontra, ta páteř, jakoby zase ta bederní, jo, takže jakoby i ta poloha v leže je vynikající právě, že na to, teď se snažím opravdu víckrát si za ten den jakoby taky tak cíleně, jak vedu ten kurz onlineový, tak se snažím to jakoby s ženama dodržovat a jakože opravdu jsem včera byla spokojená, dala jsem si zacvičení večer, sice jsem nenatočila to video, ale prostě jsem si řekla, ne, priorita je pro mě si zacvičit a dala jsem si vanu, i co jsem dostala jako dárek, sůl do koupele, takže jsem si dala i tu sůl do koupele a to je pro mě jakoby prostě top, jo, to, kdo je jako na mateřské, kdo jste na mateřské, tak tohle je jako top, ale asi to nepochopí ti z vás, co jakoby třeba mají už ty děti trošičku odrostlé, tak toto je jakoby pro mě úplně vrchol krásný, jo, dne. Samozřejmě i to být s těmi dětmi, ale jakoby ten čas pro sebe si urvat trošičku, jo. Proto si třeba i dneska přetáčím to video, abych už potom vám to jakoby pustila. A stejně vždycky se, jakoby i v ty časy, nikdo se tam skoro z vás nedíval, takže kdo třeba čekal, že bude to naživo, aby nebyl zklamaný, tak to takhle jakoby vám aspoň trošičku vysvětluju, jo, že toto je pro mě takové jakoby přijatelnější a je to jako pro mě takový jako krásná možnost, že mám tu možnost to takhle udělat. Takže to jsme si řekli, trošičku zase odbočili. Ještě uvedu, hodně lidí ví ty trapézy, jakoby hodně mi to lidi uvádí, co jakoby i ke mně chodí vždycky do ordinace, tak jakoby říkají, jo, takže tady ten cvik, jo, takže hodně lidí jakoby dokáže si samo ošetřit ty trapézy, takže já jim vždycky jako jenom řeknu, ta hlava nesmí být v tom předsunu ani v zásunu, musí být opravdu ten čistý úklon a ještě jim třeba řeknu, aby si tu ruku dali pod zadek, jo, tady tuhle mám pod zadečkem, aby jsem to rameno nezvedala nahoru. Takže jenom vlastně ta pozizometrická relaxace tady tím způsobem. Zatlačím lehce 2 cm nádech, povolím výdech. Jo, zase ta sbírka jakoby je takhle ta aktivace, třeba těch 10-15 sekund a ta relaxace by měla být 2x tolik. Netáhnu to úplně nejdu úplně tady do té pozice. Tam úplně stačí tomu svalu, když jdu do té střední pozice, abych zase jakoby tam neudělala, že se mi tam vyplaví ta kyselina mléčná, abych jako nepřepla ten sval. To zase on má ten obranný reflex a on se víc stahne. Jo, takže to zase jakoby nedělejte. Jo, nádech, povolím výdech a vždycky ta pyrka se dělává 3x za sebou. Jo, a výdech. Jo, takže takhle jsem schopná si ošetřit ty trapézy. A výdech. Nádech.
A výdech. A nádech. A výdech. Jo, já můžu tam třeba i dát ten pohled očí, jakoby nádech do protivky. Dívám se k tomu, tady k tomu levému rameni nahoru na čelo a povolit výdech, oči směřují mi pravé kyčly dolů. Jo, jakoby tam víc, jak kdyby zapojím ty svaly. Jo, nádech, nahoru oči, výdech, jdu dolů. Jo, to dělám tak jakoby zrychleně. Pokud máte samozřejmě víc času, tak můžete jako dát jenom pohled očí, držím, tlačím hlavu proti ruce, držím 8 sekund, nadechnu, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a povolím výdech. Tak by to mělo být jako úplně správně, ale já jsem takový jakoby ryze spěchavý člověk, takže to vždycky dělám tak zrychleně, když to ukazuju klientům, ale tak by to mělo být jako správně. První jakoby zatlačení, držím, protože ten dech nevydržím tak dlouho zadržovat. Jo, s tím pohledem očí můžu dát a nádech po 8 sekundách. Jo, do 15 sekund držím a povolím výdech. Už teď cítím, jak mi to krásně se uvolňuje. Metoda rychlé volby jsou samozřejmě kineziotejpy. Hodně lidí chodí a chcou vlastně zatejpovat ten krk, když najednou cítí, že se jim to začíná třeba rozjíždět, tak vlastně v ordinaci třeba ráno zavolají, můžu přijít na tejpy krku, tak hodíme ty tejpy dopředu a i ty vlastně hážou se i ty zadní. Jo, akorát tady jakoby zase nebezpečí ten trapez, samozřejmě, jak už je tak samosobě přetížený, tak je s tím třeba lépe pracovat. Mám teď jakoby paní, co má strašně jakoby stažené ty ramena, jo, známou jakoby jenom ošetřuju. A ona má tady jako po úraze, takže ona má úplně jako tady úplně ovlivněný ten tonus té klavikuly. Jo, takže to úplně pro mě je zase už jakoby na práci v leže na boku, kdy se pracuje přes to rameno. A ti z vás, co mají prostě opravdu třeba ty ramena hodně vpředu, už to mají strukturálně fixované i jo, nebo jakoby i třeba jako lehce funkčně, ale už to tam vlastně mají to držení, tak samozřejmě zase je hezčí z hlediska práce toho fyzioterapeuta. Já to můžu ovlivňovat v diagonálách, krásně jakoby protahovat ten trapez, v leže na boku, je to taková prestižnější práce a víc vlastně je to pro tu fyziologii toho svalu, jo. Takže jenom abyste jako věděli, že se to dá ovlivnit i jinak, i nějakou takovou tu preciznější prací, ale to je taková ta metoda zase jakoby takové té rychlé volby a to, co vy nejvíc znáte a co vy sami mi uvádíte, když přicházíte do ordinace. Takže já určitě to, každému to jakoby neříkám, zopakujeme ten zvyk, řekneme, že to je na doma, jo, ale jakoby to jenom pro vás, jakoby nad rámec, jakože abyste věděli, že určitě zase je to posturálně náročná situace, ještě ten trapez, některý ty vlákna u toho musí držet to tělo, jo, takže jakoby úplně k tomu uvolnění toho trapézu tady samozřejmě taky jakoby nedojde k některým těm vláknům, ale jakoby metoda první volby určitě ano, jo. Samozřejmě ještě se tam dá ovlivňovat ten druhý sval, levátor skápule, zvedač lopatky a to je, že půjdu šikmo k prsu, jo, to je tady ta poloha, jo, zase obdobně oči nahoru, tlak, nádech a povolím výdech. Zase můžu mít to rameno přisedlé, tu ruku, jo, dvakrát delší relaxace by měla být. Tlak, oči, držím, nádech a povolím výdech. Podívám se dolů k prsu. Jo, 3krát za sebou. Takže určitě toto taky znáte. A ještě určitě znáte takový to, jakoby, jak zase si dám takhle ty ruce na hlavu, na to temeno té hlavy. Jo, podívám se nahoru, nádech, tlačím a povolím hlavičku dolů. Jo, a teď zase záleží, jak já moc půjdu do toho předklonu. Pokud půjdu jenom lehce, jenom do úplně zásuvky, tak zase ovlivňuji tady tu zadní stranu, ty svaly malé. Pokud půjdu už jakoby hodně k prsům, tak můžete i cítit, že už hodně cítím i krk, jo, až do lopatek. Takže pokud vy jste nějaký jako intuitivní člověk a dokážete to procítit a víte, co si chcete tady tímhle cvikem docílit, co chcete protáhnout, jestli jenom tady ty zásuvkové svaly, nebo jestli chcete protáhnout víc jakoby tu krční páteř, tady vzadu ty erektory páteře, anebo jestli jdete až úplně k prsům, ale to už jde jak kdyby do lopatek, takže to už mi přijde jakoby takové i ten cvik jakoby tam úplně není jako úplně vhodný, jo, takže spíš jenom do takového toho lehkého předklonu, jo, a
Tohle si myslím, že znáte, jo, že to taky jste někde viděli, nebo že jste se s tím setkali. A ještě je docela jakoby populární, když lidi přijdou, tak třeba říkají, jo, já takhle dělám s těma rukama, a toto je jakoby mobilizace CTH přechodu. Jo, já tady nemám to místo, takže jakoby, jak vám to ukážu, jakoby, že mám palec dolů, mám ruce natažené, ještě já si zkusím stoupnout, jo, vidíte? Dejme tomu, že mám ruky natažené, jo, a otáčím se vlastně vždycky jakoby takhle za tím palcem, co je dole. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Nádech, výdech. Jo, zase je důležité mít hlavu narovnanou, zacentrované ty ramena, zasazené a aby to tělo bylo narovnané. Jo, to je tam vlastně, jak už jakoby se tvoří v tom CTH, jak si napočítám ten 7. poslední krční obratel, to je ten poslední, který mi, když se zakloním, tak mi jakoby ještě stojí. A ještě poslední, co mi vlastně uteče, a potom ten, co už mi jakoby stojí, to je ta H1. Takže tam vlastně jakoby často vznikají začíná ten hrb, takový ten vdovský hrb. Ti, co to tam mají jakoby přetěžované, ty svaly, tak se to tam jakoby tak krásně, i u některých žen tam vzniká jako edém, nebo jo, taková hmota. Takže, ale to se spíš samozřejmě tímhle se to jakoby neovlivní, to jenom, že to tam může být jako zablokované, takže si to třeba můžete takhle jako zmobilizovávat, ale samozřejmě cílenou precizní prací terapeuta a ovlivňováním jakoby tonu břišních svalů, lopatek se s tím jakoby dá pracovat, ale tady tímto samozřejmě to nedosáhneme, jo. Dá se třeba jakoby na doma, lidi se hodně ptají na ty terabandy, jo, dá se jakoby tím, že jakoby posiluju trošičku ty zevní fixátory lopatek, nebo SM systém, jestli jste někdy slyšeli z 8, jo, nebo takhle, že tahám ty ruky jakoby takhle do té zevní rotace, jakoby s tím lanem, jo, jakoby tím s SM nebo těma terabandama. Dá se samozřejmě jakoby s tím pracovat, dá se jakoby ovlivňovat, že si protáhnu ty prsní svaly a hodím si tam nějakou tu aktivaci lopatek, jakoby určitě na doma je to tak možné. Pokud budete cíleně mít ještě jakoby aktivní i trošičku to bříško a nebudete tam stát jakoby s prohlým břichem, jo, jakoby vypučeným břichem, prohlou bederní páteří, a budete to trošičku cíleně, jakoby i ty končetiny, nohy nastavené, jakoby mít správně, tak samozřejmě dá se i v té práci, v kanceláři, když budete třeba sedět, jo, tam zase nemusíte hlídat tolik tu pánev u toho sezení a ty nohy, nastavení těch noh, jenom to břicho a jakoby takhle narychlo, jakoby ten teraband, jo, nebo třeba i ten overball, že si budu takhle tlačit proti sobě, nebo i jenom rukama a můžu trošičku nějakým způsobem takhle s tím zapracovat. Jo, jakoby s těmi prsními svaly, které jsou jakoby dopředu hodně v protrakci a trošičku hodit tam tu aktivitu těch lopatek, jo, protože to bývá dost často oslabené. Jo, to jde ruku v ruce. Tak a ještě takový jakoby jeden důležitý cvik, co jsem vám jakoby chtěla říct, co se hodně jakoby mi takhle jakoby hodí, jakoby úplně jak postavit tu hlavu na krk, co se k tomu tak nejvíc hodí, protože tohle byly jakoby takové ty cviky volné, v těch otevřených kinematických řetězcích. A taková zase ta prestižní rehabilitace, jakoby zase my tam chceme trošičku tu kompresi do toho kloubu hodit, nebo jak se to dá z hlediska té fyzioterapie, že terapeut může vám tam buď jakoby dávat, ještě se dá trakce, jakoby lehce, že třeba i partner, když budete jakoby ležet, nebo i terapeut, nebo doma jakoby v sedě, nebo lepší je to v leže, tak jak kdyby, že se to vytahuje z toho segmentu, nahodí se tam trošičku ta trakce, i tak se jakoby ulevuje, anebo naopak jakoby trošičku ta komprese do toho kloubu. A u té krční páteře, co vy jste schopni si doma zacvičit, by tam byla asi nejvhodnější jakoby trošičku taková ta komprese, kdy se ty svaly, jakoby normalizuje se jejich jakoby tonus, jo. Podle Krobota
jak jsem studovala na vysoké škole v Olomouci, tak říkali vždycky, jsme se ho vždycky báli hrozně, tak říkali vždycky studenti, a tam vůbec nikdo ani nemohl vejít, jo, nebo tak, já nevím, jak se to jako prakticky potom stalo, a on vždycky nechodil na přednášky, takže jsme tam třeba za ním chodili, ťukal na něho někdo, kdo byl statečný, tak říkali, že tam pacienty měl postaven, ale jako to jsou sportovci, jo, to prostě musí být jen sportovci, že jakoby staví na hlavu. Jo, já to tam mám někde z nějakých příspěvcích na Instagramu nebo někde, že děti jako by mi to chtěli zobrazit, že budu dávat ty příspěvečky, tak, ale já jsem to zkoušela a to mi jako nešlo. Jo, úplně, takže jakoby, že stojí na hlavě nebo jakoby i na těch rukách, jakoby lopatky, aktivují se, jo, že se jakoby postaví vzhůru nohama. Tak to je jakoby krásný, tak jakoby on prostě hned přišel, někdo do dveří řekl, postav se na hlavu, jo. Doma vy to neskoušejte, jo. Ale on tak jakoby léčil jakoby tady ty třeba to zablokované AO, jo, atlantookcipitální oblast a takhle jakoby on řešil ty problémy a on byl vždycky jakoby takový jakoby hrozně jako dobrý, on je jakoby šikovnej, velmi. A vždycky vymyslel nějakou pozici, jakoby úplně, jo, co by v životě nás nenapadlo použít. Ale říkám, já nedělám ty sportovce tolik, takže, protože to je zase jakoby u těch sportovců opakovaně to dělají a vy vlastně musíte podporovat ho, aby on to mohl dělat, takže vlastně podporujete jak kdyby to přetěžování, ale jakoby nemělo by to být přetěžování, vy byste ho měla naučit, jak to správně kompenzovat, jo, a jak ten pohyb dělat fyziologicky, jo, ale já prostě tady s tímhle jsem zatím ještě nebyla tolik stotožněna, teď už možná víc jsem, ale takže proto já jsem nikdy se moc nevymezovala pro ty sportovce, jo. Tak, takže jak vy si to jste schopni sami doma udělat, je, že si, já ukážu to i často pacientům, že si jakoby půjdete na 4, a takhle vám už já to asi jakoby úplně nevím, jestli vám to jakoby ukážu, to bych musela přemysťovat počítač. Takhle si jakoby léztem na kolenách, takhle si dám jakoby hlavu a opřu si ju o podložku, jo, představte si, že jsou jako na kolenách, klečím a ruky mám jak kdyby takhle volně v to předloktí, jakoby pokrčené na podložce, takže jsem jak kdyby na předloktí a takhle si jakoby opřu tu hlavu a jak kdyby na ní lehce stojím na tom čele a ty ruky mi to jak kdyby tady podpírají, jo, aby mě tam udrželi a abych já nešla dál. A takhle si vlastně vy můžete sama nebo sám postavit doma vlastně jakoby hlavu na tu páteř, jo. Toto bylo jakoby takový k tomu to nejdůležitější, co jsem vám jakoby chtěla sdělit, co bylo jakoby to postavení té hlavy, ukotvení té hlavy. A můžete v té poloze třeba být i třeba 10 minut, jo, 15 minut. Někomu to třeba nedělá dobře. Zkoušela jsem tak i mnohdy jakoby rozdýchávání těch migrén, jo, je to hrozně individuální, jakoby na těch pacientech, někdo mi třeba fakt řekl, že mu to nedělá dobře, že mu to jakoby, není to ono, někdo vám zase řekne, že jakoby jo, že to je jako výborné, ale takhle byste se měli vy jakoby nejlépe ukotvovat, pokud kor máte ty problémy, tady jakoby tady s touhle oblastí, samozřejmě i si vyřešit ty vztahy nějakým způsobem. Teď jsou strašně moderní ty coachingy nějaké, tak nebo to jsou teď ty různé ty karty nebo ty konstelace a já nevím, co ještě, teď jsem viděla i nějaký astrohled, jo, takže je strašně moc jakoby možností. Samozřejmě záleží, jaké máte priority a kam vás to zrovna nejvíc tahne, jo. Třeba to vůbec není jako vaše parketa, jo, tady tyhle věci, ale dokážete si to sám nějak jakoby zhodnotit a zacvičit, ukotvit si tu hlavu, jo. Takže zkuste to, napište mi klidně do komentářů, jak se vám to líbilo, jestli jste si z toho něco odnesli, přemýšlím rychle ještě šrotu, jestli mě tam něco nakopne, co jsem vám chtěla říct, jo. To by bylo ohledně té krční páteře a tady to nejdůležitější, myslím si, co jsem vám chtěla předat. Takže klidně můžete to vyzkoušet. Často třeba ještě, když zmiňuji ty migrény,
tak i na kurzech pánevního dna jsme si říkali, že se dá i jakoby cíleným dýcháním 20 minut do břicha jakoby ovlivnit ta migréna, že úplně jakoby, že nám to zmizí. Jo, zase je to takový, to je proto, že to je jakoby propojený, to pánevní dno, když ho uvolním, tak se mi jakoby uvolní i tady ta oblast. Co se týká migrén, tak samozřejmě tam ještě jakoby v rychlosti, mám ještě chvíli času, můžu ovlivňovat přes posunlivost fascií, takže někdy tam může být jakoby i zablokované tady ty ušní boltce, skalp hlavy, u pacientů, co mývají často migrény, uvolňujeme vlastně jakoby, že vytáhnu ten sval, vytáhnu ten vlas a lehce nahoru, jo, že jakoby vytáhnu ho ven a táhnu ho lehce nahoru. Jo, to dělám u migrén, jo, tady vlastně tady toto práce jakoby tady s tím svalem, práce jakoby tady i tady až po sem s těmi žvíkacími svaly, jo, jakože je tam ta kompletní, měla by se tam kompletně vzít ta hlava, když někdo mi to řekne, že to jakoby mívá často ty migrény, tak chci jakoby vyšetřit si komplexně, si vyšetřuju, jakoby zaměřuju se na ten krk začnu, ale vyšetřuju i tu hlavu. Tady jakoby můžete mít ve spodině, jo, hodně napnuté ty svaly, jazylka, jo, zkouším pozici jazylky a ještě tady mám ten sval vlastně jakoby sternocleidomastoideus, bývají tam taky trigger pointy a to může všecko jakoby imitovat, jo, střílení, když je tam ten trigger point, ale dost často ty lidi třeba jsou schopni to říct, kam jim to jde, dost často to lokalizovat, ale když jsou také ty neurčité bolesti hlavy, tak vlastně jakoby nejsme schopni říct, kde to jakoby začíná, když ani necítím žádný tak svalu, takže zkouším vlastně všechno tady to okolo vyšetřit, jo, samozřejmě ještě ideálně jakoby s celým tím tělem, retroverze, jakoby retrospekce, všechno tohle jakoby s řetězení vzít v potaz, ale co se týká té hlavy, tak tady na toto se zaměřujeme, uvolňujeme to a já potom zkonstatuji, jestli jakoby je, jestli si myslím, že to je, není to, jo, od té migrény, i třeba tady ty, jo, na 3 prsty. Dáte na 3 prsty, jo, a někomu třeba i hodně často vypadává ten temporomandibulární kloub. Já jsem tím měla strašný problémy na vysoké škole tehda a pak jsem přišla na to jsem se ještě tak nezabývala, že jsem potom úplně přestala žvíkat, jo, takže nedoporučuji žvíkání, komu to jakoby vypadává. A ještě se musím chlábat. A ještě ti z vás, co se dlouho líbají, jo? Takže kdyby potom vaše dcery s tím měly problémy v pubertě, tak si prosím vás na mě vzpomeňte, jo? Takže jim zakažte žvíkačku, gumové medvídky a aby trochu omezili to líbání, jo? Já už s tím teď problémy nemám. Žvíkačky jsem trošičku začala. Když děti chcou trošičku už žvíkat, když už začneme těch 5-6 roku, tak občas chcou žvíkačky, jako moc je v tom nepodporuju, ale tak jako chcou, mami, my chceme žvíkačky, tak si taky dám žvíkačku. A nevrací se mi to, už jsem si to jakoby i tehda jakoby zdiagnostikovala a tak, ošetřovala. Takže teď už zase krásně dám 3 ty prsty, jo. A kdo s tím máte problém, tak samozřejmě je ta terapie, jo. Jo, že mám tenhle loket mám na stole, podpírám si hlavu, tady tu ruku mám volně, jakoby, že mi volně visí, opírá se mi drží mi tu spodní tu čelist a jakoby tam je to ale opačně, jo, tam vlastně jakoby to není, jakoby, myslím si, že to je tam opačně, že tam není jakoby s tím nádechem aktivace a s výdechem uvolnění, že tam jakoby ty svaly jsou v tom opaku. Jo, prostě volně necháte jenom vyset tu ruku a jenom tak jakoby volně necháte dýchat. Jo, a vlastně, aby ta čelist vám jakoby volně padala. A můžete si krásně jakoby uvolnit tady ty žvíkací svaly, jo, tady toto, ty massetery, tady toto ještě krásně uvolním a opravdu zajímalo by mě to, kdo z vás třeba s tím máte problémy, klidně napište nebo do Messengeru, jestli jsou tací, jo, potom vymysleli, myslím, nějací specialisti fyzioterapeuti kurz jenom na temporomandibulární kloub, ale to už mě ty problémy potom přešly.
takže jsem se tam potom neubírala, ale věděla jsem, že mají dvoudenní někdo jakoby ten temporomandibulární kloub a to ošetření, že se to jakoby dá, jo, protože problém opravdu je, když vám ta sanice jakoby vyskočí, nebo když aj zýváte a někomu to tam jako lupne. Já jsem kdysi měla, že mi to snad málem úplně nějak, jo, jak mi trhaly osmičky, ty brďo. A to bylo na těch prvních nebo na těch druhých. Ty druhý to byla úplná smrt. A já jsem vlastně opravdu měla po tom prvním zážitku s osmičkama, jsem se pak na to chystala 3-4 roky znovu i na ty druhé. Já jsem fakt myslela, že mě to jako vypadne, jo, že už jsem s tím jako neměla dávno problémy, ale jakoby tam, jak on fakt vám to úplně jako napáčí, jakoby vypáčí tu čelist a i tam podepisujete, že se si vědoma toho, že může dojít k tomu, že se vám to jakoby s tama vykloubí, tak jsem byla z toho docela značně jako vyděšená, jo, protože pak jsem fakt už cítila vždycky, jak on to tam rval, že už jsem jakoby cítila, protože tam už je to blízko toho kloubu, tady jak to on rve z toho zadu, že jakoby když vám to páčí a když vlastně tam jde tou protisilou, že už jsem cítila, kdyby ještě kousek lupla, už mi to jde ven, jo, takže to jakoby teda jenom tak jsem trošičku odbočila, ale všecko to souvisí tady s tím vrchem. Už by to zase nebyla otázka pro samotný nějaký webinář, takže jsem ráda, že jsem to tady nakonec vám řekla. Jo, takže nezapomeňte na gumové medvídky, žvíkačky a dlouhé líbání, milé ženy, anebo někteří muži, kteří se na to budete dívat. Tak, a teď si myslím, že už jsem vám řekla všechno, dívám se na čas, že jsme si zrevidovali všechno, co se takhle ohledně té krční páteře dalo říct. Jo, tak jo. Takže jsem ráda, že jsem to konečně natočila. Myslím, že bude dneska velká zmrzlina pro děti. Už jsem jim to říkala, protože si krásně stavili s legem. Tak jo. Takže pokud byste ještě měli nějaké dotazy, klidně napište nebo sdílení do komentářů, budu samozřejmě ráda za jakoukoliv aktivitu ve skupince. Kdo ještě něco hezkého děláte a chcete se s náma o to podělit, napište nám to do toho vlákna, jo? Napište mi to, budeme rádi všichni, když se na to podíváme, co kdo umí, ať je to nějaký jenom, že doma pečete nebo něco šijete, tak nám tam hoďte nějaké obrázky, jo, podpořme se mezi sebou, vzájemně, proč nakupovat od někoho cizího, když tady prostě máme to takový tu zázemí soukromé skupinky, jo, klidně tam cokoliv vyhoďte, nebo jestli něco, já nevím, pletete, nebo nenapadá mě už nic, jo, že to třeba ani není profi, tak klidně se pochlubte, pokud byste měli ten pocit z toho lepší, nebo se nějak to sdílet, ale jak už jsem říkala v tom minulém videu, já jsem 3 roky vůbec neměla chuť nic sdílet, jenom jsem pasivně přihlížela, takže samozřejmě chápu, ani na nějaký videa jsem se úplně nedívala, jo, takže chápu samozřejmě, kdo má k tomu zase jakoby rozdílný postoj, takže vůbec vás do ničeho samozřejmě netlačím. Akorát bych byla třeba ráda, jakoby děkuju vám za tu 200, byla bych ráda, kdyby jsme se dostali třeba aspoň k té 3, tak jestli máte někoho, koho byste tady přizvali, komu myslíte, že by to jako zajímalo, tady ty témata, nebo ho trošičku zajímá to fungování těla, nebo si řeší nějaké svoje problémy s pohybovým aparátem a neví si rady, tápe v tom, tak budu strašně moc ráda, když ho pozvete, jo? Tak jo, takže mějte se báječně a slunce v duši. Čau.